Dobrý den, dámy a pánové, tady pan L. Vítám vás z dnešního videa. Z druhého dílu našeho Lucas SMP. A ano, já se vám rovnou přiznám. Konkrétně tedy panu Damax, jo, panu Damax. Tak jsem si, ano, pár věcí fakt givnul, to máš pravdu. Jo, takže jako fakt jsem, ale tak dneska vám řeknu taky, co jsem si nagivoval. Konkrétně to je teda tato mob farma. Jakože některé věci jsem si získal. Pak ten mending, co mám tady. Ale ten totem, ne, ten jsem si fakt negivnul. To jsem vážně našel takovej ten je někde tamhle, myslím. Někde prostě tady v okolí. Ne! Prostě někde tady v okolí. A co jsem si ještě nagivoval, byl ten, jak se to jmenuje? Ender Portal. To je jinak fakt všechno. Nic víc jsem si negivoval, myslím. No, nic víc jsem si negivoval, ty diamanty už jsem měl. To jsem teďko našel. Když jsem šel do Nedru. Pardon, že se mě neslyšeli, už mě asi slyšíte líp. Ale prostě, tady to všechno jsem našel skoro. Pas jsem taky našel. A zítra tak vyjde stream, kde budu schánět jako věci. Jo. Takže určitě, jestli se podíváte, tak budu rád. Zase zítra vyjde tak kolem 7, před 7 začnu, jo. Streamek začne nějak před 7. Možná, uvidím. Takže paní, jako fakt tady děkuju taky za počet zhlédnutí. 77 zhlédnutí. Takže jako fakt děkuju. Jo, tady hlavně Damaxovi, který mě tady docela dost podpořil. Jinak editor ještě jakoby needituje, ale začne brzo. No a tak jako fakt jako děkuji za ty zhlédnutí, jako popravdě. Tak jestli už jsem mám na předtočený video z jiného SMPčka. Bude to banger docela. 20-minutový. Samozřejmě zase tam budu všechno ukazovat, ale na konci videa to bude nejlepší. Tak jako dneska jako mám docela náladu. Takže určitě mi můžete napsat do komentářů, co bych měl dělat na streamu. Zítřejším, aby jsme se nenudili. Jo, taky zítra už tady budou možná někteří lidi na serveru. Uvidíme. Samozřejmě, jestli chceš, pane Damaxi, možná si na tebe toto, tak jestli chceš, napiš mi do komentářů, že chceš a já ti klidně, napiš mi tam nick a já tě přidám. Takže nebojte se, už si givovat, ať se nebudu. To fakt bylo jenom na začátku. Jo, ještě tu mejsku jsem si givnul. Jinak fakt nic. A tu spíru nevím, proč mám u sebe. Jo, ještě ender chestku samostatně, jako no. A jinak fakt nic, jako slibuju, že nic jiného.
A tak jako tohle SMPčko bych byl rád, kdybyste to jako brali zároveň jako SMPčko a zároveň prostě roleplay, děláš si co potřebuješ, že jo. Ale potom to prostě jakoby příběhově, aby se mi to hodilo do videa samozřejmě. Jestli natáčíš na YouTube, pane Damaxi, tak já ti určitě dám odběr. To za prvý. A za druhý, tak bych byl rád, kdyby si toho natáčel. A plánuju, že to SMPčko bude takový jakože nekonečný, dokud to půjde prostě. Looting, taky můžete napsat, na co je looting. Počkej, to je na... Ne, takže nevím, na co je looting. Byl bych rád, kdybyste to dozvěděl. Můžete mi klidně říct, na co je looting. Počkej, možná na tohle. Na Sworda není looting? Je to na Sworda. Dobrý. To jsem našel taky v kejvce. Kamže pár věcí už tady mám. Určitě, jestli chceš, tak až budete na serveru, klidně si sem zajděte. Kdybyste chtěli nějaký věci. Jen prosím, neberte gunpowder, ten zrovna jakoby chci. Zbytek si klidně vemte, luky se vemte. Špis taky vezmu, chci jenom hodili by se. A zbytek je fakt pro vás, jako. I když tu zrovna budou šípy, tak se je vemte. Mohl bych se to taky tady odsvítit. Nebylo by to špatný nápad. No, tady jsem minule skončil, že jo, pokud si pamatujete. To je tady to, ne? Nether. Takže já se vrátím na spawn a určitě vás tam uvítám v plném srdci. Když tak mám taky svůj Discord, ten budete mít ikon v popisku. Že už jsem skoro bez jídla. K sebe nemám jídlo, že jo. Já jsem takový bezjídelný. Už nebudu moc běhat za chvíli. No dobře, já si givnu asi poslední věc. Ne, nebudu givovat, žádný takový. Jsem slíbil, tak jsem slíbil. A já sliby plním. Jestli náhodou vodičku nemám, tak třeba tady bude. Dobrý, tak otočíme to a jedem. No, Island. Ale tak já si tady nachytám rybičky. Pro hlad cokoliv. Vlastně ty řasy se dají taky jíst, že jo? Moc nejsou hodně moc dobrý.
No dobrý, zase razíme. Za kamerou půjdu těžit určitě asi. Hele, to nemůžu tady nechat jen tak, že jo. Ale ten domeček jsem si taky postavil ze svýho. Můžete mi určitě obudovat. Jak se mi poved. Domeček. Já bych věděl, jak se mi povedla moje stavbička. I když takhle vypadá asi nejlíp. Tady je moje stará zbroj, co jsem měl. A ten Vex Armor Trim jsem taky našel. Golden Vejčka jsem našel a tady to jsem taky našel. Jo. A to taky. Disk si tam hodím. Kompas si tam hodím, nevím proč, jen tak. Čestka, hele, tak to si uděláme víc. Ježmaria. Tak to udělám takhle. Vlastně to můžu udělat takhle. Jestli chcete tu hůl, tak vám ji klidně dám. Tak nemám. Nevystačí. Tak, pár čestek tady mám. Tak semka si hodím. Tady ty kravinky, emeraldik. Si naházím papíra škrky. Lux tam zatím hodím. Mapku si tam... Já mám mapu? Jo, mapu mám, no. To jsem si vlastně taky givnul. Počkejte, to jakoby udělám tohleto, jo. Tak. Tady si hodím gunpowder. Steel, nějaký random bloky. Koleje. Tady zbraně, tak třeba tady budou ty armory. Nástroje. Tak. Hodím k nástrojům je tady to. Tady nějaký random prostě věci naházím, nebudu se s tím pitvat. Nástroje, šdušky. Ender perlu hodíme sem. A to tyčky hodím sem. Tak. Počkej, já se vlastně tím ničím... Neníčím? Neníčím si tím náhodou něco? Jo, ničím, takže ne.
No nic. Aha, armor mezi armory. Já jim vlastně nemůžu dát do ruky ty věci. Jsem to úplně zapomněl. No nic, tak tohle je asi pro tohle video asi všechno. Ale za 2 lajky dám další video. Vydám. Nebo za 3. Tak za 3, ale za 3 lajky nové video. Schválně si to dáte. Schválně, víte co, já se podívám, kolik jste dali. 3 jo. Wow. No, respektive 2, protože jeden jsem si dal sám. Takže za 3 lajky rovná se další video. Jo, takže nezapomeňte dát taky odběr, prosím. Nebo se ujistěte, že ho tam aspoň máte. Zatím čau čau.